Hej, Luk, co tady mám? Budeš taky chtít? Ne. Hej, šéf, chcete vidět, co tady mám? I watch the light fade from your inner fire, but the flame still burns in the hearts that you've inspired. Fuck! No, co na to říkáte? Máte chuť? Máte chuť? Dali byste si vy sráči? Hovno. Ale ukážu vám, jak podle správného návodu by se měl jíst Kinder mléčný řez. Nebudu vůbec komentovat to, že o 10 let zpátky byl asi tak o 10 cm delší. To vůbec nebudu komentovat. A teď jo, návod, jak se jí Kinder mléčný řez alias Milchschnitte. Tak, hele, takhle sloupneš ten, musí být studený, ale. Jo, musí být studený. Takhle sloupneš tuhle tu vrstvu, sloupneš. A tu sníš samotnou. Ta prostě není nějak extra dobrá úplně. Čau debílku, nazdar debílku, bráško. No chudě, z brášku, jde to výborně, výborně to jde. Díky za obdání, kámo, co u tebe? Takže... Chci kousnout? Ne. OK, OK. Tak, zbyde víc pro mě. Takže, tohle soupneš tu první vrstvu a necháš si jenom tu šlehačičku výbornou a jenom tu spodní vrstvu, protože pro mě je tam málo šlehačky na ty dva piškoty, jakoby. Takže tohle sníš, ten piškot samotný je takový vohovně, ale teď kamarádi. Ježiš, to je jak nějaký pohlazení, ty vole. Pane bože, to je dobrý. Prostě teď cítíš hlavně ten krémíček, ty vole, libovej. Jíte to úplně stejně tady, OK, tak to má být, tak to máš správnej, ty vole. To máš správnej, vole, nevím, jak to říct teďka. Máš správnej návod na jezení. No a teď to prostě doma je dojíš. Většinou si kousneš, ochutnáš a... Holy fuck, to je dobrý. Jako na tomhle jsem byl jednu dobu snad i závislý možná, tyve, to bych mohl, ale to je tak, vždycky koupíme těch 5 a ty sníš tak 1-4, viď, třeba. Zhruba, OK, takže tohle byl tutoriál na jezení mléčního, Kinder mléčního řezu, a.k.a. Milchschnitte. Dámy a pánové, děkuju za sledování tohohle videa a nezapomeňte samozřejmě hodit odběr na tenhle kanál a dát like na tohle video. Přijďte na moje streamy na Twitchi, mějte se fajn a čau, vidíme se u dalšího videa.